Je krásné vás vidět. A jestli mi dovolíte, že bych se na začátek pomodlil, protože věřím, že to je naprosto důležité a klíčové, kor v tom tématu, o kterém chci mluvit. Aleluja. Tatínku náš nebeský, tak já tě chci prosit, ať seš to ty, který se můžeš dotýkat lidských srdcích, ať to nejsou slova lidské moudrosti, ale ať je to tvůj duch svatý, který bude v nás jednat a kež to, co budu říkat, ty si můžeš použít k tomu, ať my můžeme v tobě růst. Amen. Jak už Petr na začátku předeslal, já budu tak navážu a zároveň zakončím tu sérii, která byla celé prázdniny, o božích hrdinech. A jako první mám, teď nevím, jestli to privilegium, mluvit i z Nového zákona a budu mluvit o Ježíši Kristu. A to téma, když jsem se na to zaměřil, tak ono je nesmírně obtížné, protože vlastně celá Bible mluví o Kristu a vystihnout celý ten obsah je během té doby, kterou mám, vlastně nemožné. A zároveň je to hrozně jednoduché, protože všichni žijeme s Kristem, nebo věřím v to, a ta jeho zvěst je velice, velice jednoduchá. A já to zkusím nějak tak vzít, zhrnout a uvidíme, kam se dostaneme. Vlastně všichni ti hrdinové, ti pozitivní hrdinové, o kterých jsme slyšeli ze Starého zákona, vlastně svým životem, tím, co dělali, ukazovali na Krista. Respektive v Matouši 5. kapitola 17. verš, tady nemám ten odkaz, ale je napsané, že vlastně celý zákon i proroci vlastně ukazovali na Krista. Vlastně to je jádro Starého zákona, je Kristus. A já začnu jedním příběhem, a ten příběh, myslím, že mnozí znáte, je to, když byl farizeus a celník v chrámě. Je to z Lukáše 18. kapitoly 10. verš. Dva muži vstoupili do chrámu, aby se modlili. Jeden byl farizeus, druhý celník. Farizeus se postavil a takto se sám u sebe modlil. Bože, děkuji ti, že nejsem jako ostatní lidé. Vydírači, nepoctiví, cizoložníci a jako ten celník. Postím se dvakrát za týden a dávám desátek ze všeho, co získám. Avšak celník stal docela vzadu, nedovážil se ani oči k nebi pozvednout a byl se do prsou a říkal: Bože, slituj se nade mnou hříšným. Pravím vám, že ten celník se vrátil ospravedlněn do svého domu a ne farizeus, neboť každý, kdo se povyšuje, bude ponížen a kdo se ponižuje, bude povýšen. Je tam takový příběh, o kterém mluvil Kristus a ukazuje nám, že ten boží pohled na nás je mnohdy úplně jiný než ten náš. A já bych chtěl, ať si to z toho trošku taktika zapamatujeme, protože to je důležité v tom celém kontextu, v kterém budu mluvit, si uvědomit vlastně nebo zkoušet vidět to, jak nás vidí Pán Bůh a přemýšlet nad tím, protože ať nejsme jak ten celník, který si myslel, jak to je super modlitba, ale na konci to Kristus hodnotí, že vlastně nestala za nic. A ten celník, který byl někde vzadu, možná na balkoně v našem pojetí, který se ani neodvážil pozvednout oči k nebi, se modlil velice upřímnou modlitbu a Ježíš Kristus to velice ocenil a říkal, tenhle ten člověk šel domů ospravedlněn, protože tenhle ta modlitba měla cenu. Byť z našeho pohledu, kdybychom viděli tady celníka, tady toho farizea, to bychom přesně věděli, kdo je ten správný. Přece ten farizeus znal zákon, nějakým způsobem ho dodržoval a sám tam říkal, že jak se modlí, jak se postí, jak má ty ctnosti křesťanské. Ale Ježíš Kristus to vidí trošku jinak. A druhá věc, kterou bych chtěl, ať si tak můžeme zapamatovat a vidět, pokusit se vidět v tom celém kontextu, o kterém budu mluvit,
je z Jana 1. kapitoly 16. verš. Z jeho plnosti jsme byli obdarováni my všichni milostí za milostí. Ježíš Kristus na nás dívá skrz milost. A ten verš říká, že to je milost za milostí. Že to není jedna milost, jakoby, když to tak jako zkusím teďka kvantifikovat. A je to jedna za druhou a tak dále. Jako je toho hromada. A to je pohled, kterým nás Pán Bůh chce vidět. Byť někdy nás musí trošku pokárat, anebo tak jako nasměrovat. A to bych chtěl jenom, ať si zapamatujeme. A pokračím dál. Co znamená věřit? Protože o tom je křesťanství. Nebo mluvíme furt o nějaké víře, o věření. A věřit v Boha jako takové, jenom věřit, je hrozně málo. V Jakubovi 2. kapitola 19. verš se píše, že to, že Bůh je, v to věří i démoni a děsí se. A já bych chtěl, ať naše víra je opravdu takovým vyjádřením něčeho. Já jsem si, samozřejmě v Biblii je několik vlastně vyjádření, co to je, nebo napsané, co to je víra. Několik pohledů. Já bych si dovolil říct svůj. Tím neříkám, že to, co je v Biblii, není tak. Je to takové spíš obohacení. A to, že pro mě víra je o vztahu s Bohem nebo s Kristem. Protože to je věc, která nás formuje. To je to, co je důležité. A bez toho, vlastně, bez toho vztahu s Bohem, můžeme dělat mnohé věci, ale je nám to k ničemu. Matoušovi je taky takový pěkný předobraz toho, co to znamená. V 7. kapitole 21. verš. Ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vejde do království nebeského, ale ten, kdo činí vůli mého Otce v nebesích. Mnozí mi řeknou v onen den, pane, pane, co jsme ve tvém jménu neprorokovali a ve tvém jménu nevymítali zlé duchy a ve tvém jménu neučinili mnoho mocných činů. Já tedy prohlásím, nikdy jsem vás neznal. Jděte mě, kdo se dopouští té nepravosti. To je dost drsný verš, kdy tam byli, no, budou lidé, kteří podle toho, co tam je napsané, tak prorokovali, kteří vymítali zlé duchy a kteří činili mnoho mocných činů. Nemáme napsané úplně, co to znamená, ale dělali takové ty velké věci. Dělali, možná bych se dá říct, zázraky. Dělali v tom našem pohledu čest Pánu Bohu, ale Kristus jim onen den říká, já vás neznám, vy, kdo se dopouštíte nepravostí. A znovu se chci vrátit k tomu, té mojí definici víry, nebo výseči toho, co je víra, že to je vztah s Kristem. Protože on tam říká, nikdy jsem vás neznal. A jestli s někým máme vztah, jestli ho zná, tak ho známe. To jako nejde úplně oddělit. A já si dovolím tvrdit, že to je v první řadě, o co Kristu jde. Znát nás. Ať známe jeho. Ať víme, co je na jeho srdci. Protože můžeme činit mnoho mocných činů. Vymítat zlé duchy. Prorokovat. Ale pro Pána Boha to nemá tu cenu. Jako to, že ho známe. Že to je to nejdůležitější, proč vlastně nás pozval do vztahu s ním. Já nevím, jak to jinak říct. Jo. Ale opravdu to je o tom. A já se teďka dovolím mít takovou myšlenku, ale prosím, velice bedlivě teďka poslouchejte, protože pak, když to vytrhnete z kontextu, tak to bude trošku hereze. A to bych nerad. Já mám takovou myšlenku. Představme si, že Kristus by přišel na tento, do dnešní doby. V kontextu prvního příchodu. Vím, že to je nemožné, že Bible nám to jasně ukazuje, že to není možné, ale zkusme si jenom představit, že tak, jak přišel před zhruba 2000 lety, tak by přišel dneska.
Jo. Nebudu říkat celou tu analogii, ale víme, jak, když byl na tomto světě, jak končil. Že lidé řvali ukřižovat. A když tenhle ten kontext toho prvního příchodu přenesu do dnešní doby, tak já chci, ať se zamyslíme každý jeden z nás, jestli bychom možná nestali na tom Václavském náměstí, nebo tady na náměstí u nás, a taky neřvali ukřižovat. Teda asi bychom řvali něco jiného, nebo ti lidé, co by tam byli, nevím, jestli to dneska úplně tak jde přenést. A to, co chci říct, je, že v té době ti, co nesnášeli Krista, byli ti, kteří znali celý zákon. Většinu znali na spaměť. Vlastně měli to nejvyšší vzdělání, ne křesťanské, ale jakoby duchovní nebo židovské, a měli ho rozeznat. Měli všechny indicie k tomu, aby ho poznali. Možná někdo bude navrhovat, no jo, ale my máme Ducha Svatého. To je pravda, ale je to opravdu, že máme Ducha Svatého a tečka, konec, víme všechno, jak to je? Znovu se chci vrátit. Toto je nejdůležitější, je mít s ním vztah. Protože opravdu pak to může dojít s těm, řekl bych trošku konspiračním teoriím, nebo nevím, jak to jinak nazvat, kdy opravdu tvrdíme, jak ho známe, jak víme všechno. Teď máme Ducha Svatého, máme Biblii, máme i nový zákon, to tehda neměli, ale v uzovkách se přidáme k tomu davu, který křičí ukřižovat. Pro mě je opravdu středobodem křesťanství je Kristus. Bible nám jasně ukazuje, že bez Krista křesťanství nedává vůbec smysl. V Jan 14:6 je napsané, že Ježíš odpověděl, já jsem ta cesta, pravda, život, nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. To je ten důvod, proč je Kristus tak důležitý. Protože jasně dané, že nikdo nemůže přijít k Otci než skrze Krista. A dočteme Bibli, tak víme, že tam jsou spousty příběhů, kdy apoštolové říkali, hele, vůbec o tom nediskutujme, že by to šlo nějak jinak. Protože víme všichni, kam by jsme došli, k jakým nesmyslným závěrům. A teď se trošku vrátím k té sérii, která tady byla, o těch božích velikánech. A chci se zeptat, jestli víte, co je všechny spojovalo. Co všechny spojovalo Abrahama a tak dále, Lota. Já chci tvrdit, že spojovalo to, že znali Boha. Protože jinak si nedokážu představit, jak ten Abraham, který trošku tak chtěl tomu svému synovi ze začátku pomoct, a vlastně byl Izák pro něho to nejdůležitější na světě, jde s ním někam na kopec, aby ho tam obětoval. A těch příběhů, které ve starém zákoně máme, je mnoho. Nedokážu si představit, jak by Job přežil nebo dokázal ustat to, co se mu všechno stalo. A víme, že těch věcí, tam těch pohrom bylo mnoho. I když v finále Job říká, Bože, zdal jsem tě jenom z doslechu, teď už tě vím. Teď už tě znám osobně. Ale ještě, třeba na tom Jobovi ještě zvláštní, že úplně na začátku se s ním Bůh chlubí před ďáblem. A to jde vidět prostě nastavení srdce, to, že tyhle lidé ho znali. Tak abych mohl kázat další 2 hodiny a procházet mnohé příběhy Daniele a tak dále, kteří znali Boha. Proto mohli udělat to, co udělali. A já ještě přečtu jedny verše, a to je s Korinským 9:24. Nevíte snad, že ti, kteří běží na závodní dráze, běží všichni, sice všichni, ale jen jeden dostane cenu?
Běžte tak, abyste ji získali. Každý závodník se podrobuje všestranné kázni. Oni to postupují pro pomíjivý věnec, vy však pro věnec nepomíjivý. Já tady běžím ne jako bez cíle, bojuji ne tak, jak bych dávala rány do prázdna. Ranami nutím své tělo ke kázni, abych snad, když kážu, jiným sám neselhal. Tam je vlastně napsané to, že my máme naše životy v úzovkách žít, jako kdyby jsme běželi závod. A snažit se každou chvilku pro to, ne pro nějaký medaily na olympiádě nebo na cokoliv, ale proto, aby jsme mohli jednou být s Kristem. A je pak zvláštní ten 27. verš, kdy píše, tam říká, ránami nutím své tělo ke kázni, abych snad, když kážu jiným, sám neselhal. Je to opravdu o nějaké činnosti, o něčem, kdy možná vstává o něco dřív, než by musel, dělá věci takové, které by možná nemusel, ale dělá je proto, aby se držel Krista. Aby opravdu neselhal v tom závodě, v tom pomyslném závodě. A ještě přečtu jeden verš. A to je taky s Korinským 15. kapitola 19. verš. Máte jej naději v Kristu, jen pro tento život jste nejúbožejší ze všech lidí. To taky není úplně moc pozitivní, ten verš, ale o čem tam mluví? On tam mluví o tom, že to, co nás má motivovat, to, co je to důležité, je věčnost. Je to, že víme, kam jdeme, víme, komu jsme uvěřili a víme, proč jsme mu uvěřili. A není to o nějakých benefitech tady na této zemi, ale je to o tom, že nás čeká něco daleko, daleko většího na věčnosti. A Bible nám moc nemluví o tom, co tam všechno bude, ale říká nám, že to bude něco, co stojí za to. Možná to, co jsem četl, nebylo úplně tak pozitivní, proto jsem na začátku mluvil o té milosti a o tom, že Pán Bůh vidí ty věci mnohdy jinak než my. Já nevím, jak to máte s Bohem, jaký máte s ním vztah. To byste měli vědět především vy všichni. Já také, sám za sebe. A já bych chtěl skončit a dát takovou možná zvláštní výzvu. A to je, pojďme mi teďka čas ve stišení a to, co máme na srdci, opravdu mu odevzdat. Říct mu, že možná jsem jak ten celník, o kterém jsem četl na začátku, kdy potřebujeme jeho blízkost, odpuštění, něco. Možná s ním máme výborný vztah a jenom mu za to chceme poděkovat. Možná chceme jenom s ním být, já nevím, já to nechám na každém z vás. Jestli se vám to bude zdát dlouhé to stišení, klidně můžete odejít a popovídat si venku, je to na vás. Nechci nikoho tady držet mermoucí, ale chci mít teďka takový opravdu neúplně krátký čas na jednu modlitbu, ale chci mít tady čas, kdy se můžeme zastavit, stišit se, možná přemýšlet o tom, co jsem říkal, nebo o tom, jak to máte ve svých životech. Ať opravdu Kristus je ten, který je v nás. Ať je Kristus ten, kterého známe. A jestli ho známe málo, tak ho známe víc. Vím, že nejsme schopni poznat Krista v plnosti na této zemi. Takže to taková možná hodně obecná výzva. Každý si uchopte, jak sám chcete. Ale pojďme být s ním. To je moje obrovská touha. A chtěl bych, aby on k nám mohl mluvit, aby s námi mohl jednat. Ať to není jenom, že tady budeme nějakou dobu potichu v modlitbě, ale aby on se mohl zjevit, aby se nás mohl dotknout. To vám nemůžu garantovat, to se omlouvám, to může jenom on. Ale jestli mi dovolíte, já bych se za to chtěl pomodlit na začátek, pozvu Lukáše, jestli může nám k tomu hrát a mějme pak opravdu takové stišení. Jestli chcete se za něco modlit, s námi staršími jsme tady. Jestli se chcete modlit tam, kde jste, nebo být jenom tam, kde jste, buďte tam. Opravdu dělejte si v úzovkách, co chcete. Jenom prosím, nerušte okolí. Kdybyste chtěli modlitbu o někoho,
blízkého, vedoucího skupinky, kohokoliv, manžel, manželky, klidně se modlete jenom ve dvojicích. Opravdu ten čas je v našich, vašich rukou, jak to každý, kdo uchopíme. A na konci Petr to ukončí modlitbou. Tatínku náš nebeský, tak my teďka stojíme před tebou a chceme na tebe očekávat. Chceme tě poznávat víc. Chceme tě i dneska dopoledne zažít jako živého Boha. Chceme tak se před tebou pokořit a mít oči otevřené a uši otevřené k slyšení. Být tak naladěný na tebe a kéž ty můžeš přicházet a jednat. Kéž můžeme být možná občerstvení tebou, pozbuzení, možná napomenutí. Králi, kéž opravdu ten čas, který je teďka před námi, ať může být časem, který strávíme ve tvé blízkosti. Amen.
Pane, ti děkuji za to, že dneska jsme mohli mluvit o tom nejdůležitějším. O tom, který přišel tady na zem. Který zemřel za naše viny. A my jsme smíření. My jsme spolu s ním mohli povstat k novému životu. Děkuji ti za to. Pane, a já tě tak prosím, tak jak jsme se teď modlili, jak až jsme byli před tebou, ať rosteme v tom vztahu s tebou, v poznání tebe, nejenom v tom rozumovém, jaký jsi, ale v tom osobním, v tom vztahovém, v tom, kdy člověk je rád před tebou, kdy člověk se prostě z toho raduje a je plný vděčnosti. Haleluja. Současně to čas, který člověka mění a zapisuje se do našeho nitra. Haleluja. Pane, ať v tom rosteme. Jsme ti, kteří tě znají. Kteří tě tak velice blízce, intimně znají. Kteří dovedeme se položit do tvé ruky, do tvé náruče, když by se věci prostě hroutily kolem nás. Kteří se dovedou na tebe spolehnout, opřít. Haleluja. Pane, já tak žehnám každé. Ať rosteme v poznání tebe. A jsme Kristovci, jejich životy jsou změněné právě proto, že jsme tě poznali. Haleluja. Amen.